Říká se taky, že operní pěvci jsou žárliví jak ptáci. A ptáci jsou prý hodně žárliví. No, ale, no tak a tam se v Rusku se i povraždili trošku, no jo, že? Tam se vraždí, ano. Tam se vraždí, no ale tak určitá asi jaksi soupeřivost tam je, ne? Je to přece jenom, je to taky dar, že jo, ten hlas mít. Tak chápu i určitou, určitý pohled toho kolegy, že si říká, ten teda dostal krásný hlas. Nebo... No je to, já strašně rád poslouchám kolegy na jevišti, protože se učíte od nich, nejen to dobrý, ale i ty chyby samozřejmě. A v kantýně samozřejmě, co je velice zvláštní právě v Americe, tam třeba na zkoušku přijde i nemocný kolega, ale on neprozradí, že je nemocný. Ne? Ne, protože ví, že vzadu sedí cover a že hned by nastoupil. Takže zpívá do posledky. Money, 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 mam, ty, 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 dam, da, da, dam, da, da, dam. Je to tak. Je to tak. No tak ale ten na tom stojí americký biznis všude. Tak je. Jednou nemůžeš, nemusíš už nikdy třeba. Do svidania. Do svidania. A máte třeba problém s klimatizací? To jo. Jo? V letadle hlavně. Já jsem teďkom letěl ze São Paula nejmenovanou německou společností a byla taková zima, že jsem myslel, že jsem v lednici. Tak jsem zavolal letuškou, ona si mě ptala, přejete si? Já jsem říkal, ano, antibiotika. Aha. Protože tam byla opravdu taková zima, tak pak trochu... No ale myslím nahlas, jestli vám... Škodí velice. Škodí velice, že? Nemůžete letět, já nikdy neletím... den před představením. Aha. Musíte letět aspoň 3-4 dny předtím, než si to zví. Ale víte, v Americe je všude. No právě to jsem se chtěl zeptat, tam je přece všude. A v divadle taky. No. Oni se z nás mějí, no jo, z Evropy, takže musíte vydržet, ale ono to šíleně vysušuje. Takže... No, no, no. No ne, to jsem si právě říkal. Jak zpíváte tak... vy, když už? Já proto nespívám. Ale, ne, ale říkal jsem si... No tak, protože všude klimat, tady je taky klimatizace, ale říkal jsem si, že když přijdete v té metropolitní a máte tam větší part a je tam klimatizace, no tak to v rámci toho partu může ke konci už být znát, ne? Pak si zvyknete, jo? Když jste tam delší dobu a většinou metropolitní nikdy není tak, že přiletíte a je představení, zkouší se a 14 dnů až 3 týdny na inscenaci. A to je jako... tý vůle vzít ten tón, nepovede se? Nepovede se, stane se. To se stane každému, jestli je to tenor nebo soprán, jo. Prostě úplně všema. Já jsem to zažil u baritona, kdy prostě kokrhal. A třeba kdybych 3 představení za sebou zakokrhal takhle? Tak pak přijde to bů. To vám neodpustí. A jak je to dneska třeba s kritikou? Je premiéra v Americe a vyjdou kritiky, že jo? No. Tak dřív to bylo na tom ohromně závislý, dneska prej už je to trošku jinak, dneska prej je dokonce potřeba, aby byla i nějaká negativní. Tak, teď jsi to přesně řekl. Dneska divadla dělají inscenaci, zvou režiséra, aby, pardon za výraz, aby byl průser opravdu v tom divadle, aby ta inscenace něčím prostě ty kritiky nezaujala, protože ta negativní kritika přitáhne to publikum na to představení a oni napíšou posledních 7 představení. A v té chvíli to vyprodají. Jo, takhle. To byla v Mnichově Rusalka, takhle. Jo. Mm-hmm. Prosím vás, a lístek tak metropolitní, $200? 300 na premiéru, 300. 300 na premiéru. Mm-hmm. Ale je to stále v Mnichově na premiéru 400 eur, takže když 2 lidi jsou, tak ještě jdou na večeři. Takže nejsme večer. Tak drahý tady. Já jsem slyšel, o čem jste povídal, já si myslím, že byste měli. My to máme za koruny místo za eura. No tak to aspoň ještě za eura to dejte. To je aspoň přijatelný. No ne, ale tak ono je tam řada takových stresů, jestli budu mít hlas, jestli vezmu ten tón, jestli budu ve fyzické kondici. A máte na to nějaký recept, jak se držet v takové kondici, abyste měl to sebevědomí? Protože to tělo je ten nástroj, ten hlas je ten instrument, že jo? Tak... Já si myslím, že člověk by neměl pokoušet osud, protože... Já nikdy nejím třeba zmrzlinu, alebo nepiju studený věci před představením. A jednou frajer, tenož, tak samozřejmě jsem to zkusil a druhý den jsem měl angínu. No. Takže opravdu nepokoušet ten osud. A musíte mít určitou disciplínu před tou premiérou. Mm-hmm. A třeba zmrzlina, kolik dní před zpívání můžete mít zmrzlinu? Můžete mít každý den, pokud jste na to zvyklí, ale já s ním třeba týden před premiérou, ale když to začnu cítit, pak si nadávám, ale... Nemusím tu zmrzlinu, to je jen jako příklad, ale jako příklad. Alkohol škodí velice. Jo. Ještě víno bílý, D, grapa, není moc dobrá, nesmíte je vypít, když klokrate, tak je vyplivnout, co je škoda, že jo? Jo, to si člověk řekne, počkej, zpěve.
Teď si dám ještě. No ale tak myslím si, že ta reflexe toho vašeho pracovního úspěchu mně přijde trošku malá, ale já samozřejmě neznám ty odborný časopisy u nás. Ty se s tím možná zaobírají víc, nebo ne? Odborný ano. Jo. Venku jsou kritiky, které opravdu rozepíšou tu vaši roli a váš výkon. Tady napíšou třeba, že zpíval. Tím zpíval. To zpíval, ano. Ano. Což se dalo čekat. Ano. Nejhezčí je, jak jedna kolegyně vyprávěla, že po představení přišla za ní další kolegyně a řekla jí stejného oboru, stejný hlas a řekla, měla si nádherný kostým. No to jsou tyhle bodla. Dobrý, no ale ne? Jak jste se tam dostal, že jo? Tak zpívá kde kdo, tenor krásnej, znělej má, kde kdo? Před zpíváním. Nejdřív mě slyšeli v americkém Dallasu, a to jim nestačilo, to představení. Přitom Dallas je veliký divadlo. Oni, když udělají předspívání, chtějí vás slyšet na jevišti. Předspívání jako zkoušky takový? Ne. Předspívání spočívá v tom, že vás pozvou do opery a postaví vás na jeviště, které má 4,5 tisíce diváků. A v té chvíli oni vám řeknou, že zaspívejte nějakou árii. Oni chtějí slyšet, jestli ten váš hlas se nese v tom velkém baráku. Takže tam spoustu zpěváků předspívalo. Oni řekli, vy zpíváte krásně, ale na ten náš barák to nestačí. Čili můžete zpívat, ale v menších domcích. Tak. Doma. Doma. Jo. Tak. Ideální doma. Ideál, koupelně nejlepší. Koupelně, tam se vám to bude i vracet malinko. A možná přijde i soused poděkovat. Tak. Aha, čili předspívání. A jak dlouho jste to dělal takhle? Jednou předspívání, pak se 2 roky nedělo nic, až pak mě pozvali. A pak vás pozvali zase na konkurs? Ne, už mě pozvali na konkrétní představení. A pak záleží, jak to teda zaspíváte. Jak to funguje, jestli to zaspíváte dobře, když se líbíte, pozvou na další, a když se nelíbíte, tak poděkuju velice hezky, nabídnou šampanský a děkujeme. Děkujeme. Bye bye. No a já, když jsem byl malej, tak ta opera byla taková, že se vždycky postavil ten pěvec, odspíval to, my jsme si v programu přečetli, o čem zpívá. A to a dneska ono už je to ohromně zmodernizovaný, akční, sám říkáte, že máte ty popruhy, čili dneska už ji lítáte? Musíte hrát, to nejde. Jo. To stát, to, jak se stálo předtím tvrdý i, tak no. To opravdu neexistuje. Dneska režisér vymyslí opravdu úžasné věci. Nedávno bohužel zemřel Patrice Chéreau, francouzský režisér. To byla moje nejkrásnější práce, jakou jsem zažil, ale on přišel na první zkoušku a on řekl, já nepotřebuju žádnou muziku, budeme improvizovat. A 2 týdny s náma improvizoval. On řekl, hrál se Janáčková opera z mrtvého domu. On říkal, zahrajte mi třeba, že někdo zemřel ve vězení. A to byla krásná práce. Jo. A co bylo takový jako největší moderní kousek, co jste teď zažil v rámci opery? Moderní byl ten Rheingold v New Yorku právě, kde teda opravdu, když jsem přišel, já jsem nejdřív myslel, že to fakt nezvládnu, protože ta šikmá plocha je opravdu takhle nakloněná já vycházím ze spoda vlastně, takže jdu na to jeviště a to ze začátku fakt bylo těžké a přesně jak jste říkal, opora toho dechu a zpívání, ale ta akustika tam je tak geniální, že a zkoušíte se opravdu dlouho, takže pak si na to zvyknete. Zvyknete. A tohle to jak lítáte někde? To je včera? To bylo to. Přesně. Ale v Mnichově jsem zažil inscenaci, kde taky ve druhém jednání se zvedne teda ta šikmá plocha a jak jsou Němci čistotní, tak uklízečka před představením vypucovala to celé jeviště, ale zapomněla, že to jeviště se zvedá. Takže v tom druhém jednání my jsme vyšli na jeviště a všichni na zadek padali a klouzali dolů směrem k dirigentovi. Jo. A dirigent se jenom díval, že co se s náma děje, takže pak ale pochopil na závěrečný klaničce, když vyšel ven a upadl taky. Takže. A bylo. A tohle to mi taky řekněte s tím dirigentem. Tak vy na něj koukáte, že jo, a on vám ukazuje, kdy máte jako začít. No a kdyby to neukázal, tak začnete taky, ne? U některé muziky špatně nastoupíte a pak se říká, že se sejdeme v kantýně spolu všichni. Protože nastoupíte špatně, v té chvíli, když nastoupíte špatně, tak existuje takový ten semafor, to se říká, on vás stopne v té chvíli a hodí vám ten správný nástup. Jako on vás stopne, že teď ne? Teď nespívej a teď čekej a teď vám to nahodí. No a já už jsem nadechlej, ne? Nesmíte zpívat, ale v opeře nesmíte přestat, protože v podstatě ten orchestr hraje pořád. No takže tam la, jakkoliv, ale jen zpívat. Ale on vás stopne a hodí vám ten nástup. To je úžasný. On to musí umět. No a co, když ono hodí blbě? Můžete mu stopnout a říct blbě? Nezažil jsem. Já ti ukážu. Teď! Nezažil jsem. To se nemůže stát? Ne, ale zažil jsem, že kolegyně nepřišla na jeviště a to odsadil orchestr. Takže to jsme čekali. Stalo se. A co text? Text? Taky strašná věc. Melete něco.
Cokoliv, ale něco. Něco. Cokoliv. A co třeba? To mám pěkně. No. Stane se. No ne, tak vy zpíváte v různých řečech, že jo? Taky? Francouzsky, anglicky, italsky, německy. Stane se. No a teďko počkejte, když to máte ten part, umíte německy třeba. Ale pak se delší dobu nehraje, že jo? A pak se vás obnovuje. Musíte zkoušet. Musím zkoušet. A musíte se učit ten text zvlášť, nebo se to učíte s tou hudbou? Ta hudba vám ten text... Text nese. Ano, přesně. A když vám vypadne, tak přijdete do tohle esperanta. Katalánsky, zpíváte katalánsky, takže nějakým způsobem, ale nesmíte přestat. No já vím. Pak jsou tací kolegové, kteří samozřejmě zbystří a jenom tak se podívají na tebe a zeptají, co to bylo. A to je pak konec. Oni ví, že já se hned začnu smát a je zlé. No, ale teďko, já nemám samozřejmě takový přehled o stavu těch církví a o tom vývoji, ale já jsem jaksi pamětník takový konzervativní, katolický, ještě latinský mše a tak dále, tak ty evangelíci byli vždycky trošku rozvolněnější, že jo? A jak to tam vypadá dneska? Taky určitě to jsou tam konzervativci, ne? Jsou, no, je jich hodně, no. A vy patříte ke kterému křídlu ten důvod? Vy jste spíš moderní nebo spíš konzervativní? Jak byste se definoval? Teda doufám, myslím si, že opravdu nejsem konzervativní a jako jaká jsem nebo jak tu práci dělám, to by měli nějak říkat jiný lidi, myslím, než já. No dobře, tak ale zkuste to popsat, jako co si myslíte, že je dneska potřeba dělat jinak, než jak se to dělávalo, že jo? Tak jak se to dělávalo dřív, to bylo jednoduchý, ne? To se kázalo... Já si myslím, že dřív se hodně lidem v kostele nebo v církvi, jak to mám říct, říkalo jako jak mají žít, nebo jak by měli žít. Jo. A mně připadá, že dneska je potřeba spíš jako poslouchat lidi, jak opravdu žijou, protože všichni máme problémů až nad hlavu. A jako spíš ty lidi nějak jako chápat, než jim říkat, co by měli dělat. Protože co bychom měli dělat, to všichni nějak víme. Všichni víme, co je dobrý. Jo. A že se nám to nedaří, strašně třeba chcem, strašně se o to snažíme, pořád to v tom životě nějak nejde. Tak jako v takovýhle situaci říkat člověku, že se nějak jako provinuje nebo že je špatný a že ten Pán Bůh na to, to si myslím, že není úplně cesta. Já myslím, že je cesta prostě opravdu jako dávat dobrý pozor. No, ale zase, co ty lidi opravdu prožívají, a nějak na to reagovat. No, no dobře, ten jako trend chápu. Ale například s tím vězněm, když mě řekne, já jsem zabil Alenu, říct mu, dobře, máš to za sebou a pojďme koukat dopředu. Já bych to taky nejde, s tím asi takhle nemluvila, kdyby zabil Alenu, jo. Dobře, tak nebudem se tím trýznit, hlavně, že jsi to odbil a všichni máme něco, tak pojďme. Ne, určitě takhle bych s tím určitě nemluvila, takhle jednoduchý to právě není. To jsem se tak jako právě chtěl zeptat, že to má asi svoje limity taky, ne? No, tak má to je... Že by někdo přišel a řekl, že zabil toho a toho, to se tak nestává. Já se přiznám, že taky s takovýma lidma zase tak často do styku nepřijdu, nebo vlastně minimálně já opravdu spíš pracuju s lidma, který mají za sebou, nebo jakoby to, proč jsou ve vězení, je až jakoby vrcholek nějakého ledovce, nějakého jejich příběhu. Že jo, většinou jsou tam drogy, většinou tam A třeba ty drogy, no. Tak to je taky ohromný problém, že jo? No to je, no. No a tak co, tak taky to nejde liberálně říct, no dobře, tak jako co máme, všichni máme nějaký chyby, ty máš zase pervitin, tak to nejde. Já co tak jako občas jako tuším, takže se o mě tak jako mluví, že jsem liberální, ale jsou věci, ve kterých teda liberální opravdu nejsem a co se týče drog, tak teda to... To ne? To jako vůbec nejsem liberální. A cítíte nebo vidíte prostě tam třeba malé. V tom svém společenství nějaký dopad toho působení na ty lidi, tak nějaký lidi tam chodí, že jo, je to jaksi... A teďka se bavíme o věznici? Ne, teď o věznici ne, teďko bych šel na chvíli ven. Ale o hvoznici třeba okolí, tak nějaký lidi vám tam chodí jaksi na bohoslužbu, znáte je, tak kolik let tam jste? Teď tam žiju, pracuju sedmý rok, tak to už je znáte, že jo? Teď tam začínám být doma, teď se tam začínám cítit jo. doma. První věci, ubejvaj nebo přibejvaj? Přibejvaj. No, tak to je vaše výborné znamení, nebo dobrý znamení pro vás, že jo? Zatím jsem byla ve dvou, tohle je moje druhá farnost, nebo my říkáme sbor, že jo, tak zatím v obou lidí přibývalo. A přibývalo? Přibývá, tak jako ono, když třeba z pěti lidí uděláte 10, tak je to, že přibývají, že jo, nebo když prostě z 60 uděláte 120, tak taky přibývají, ale já většinou jako, nebo zatím jsem teda
Vždycky byla v těch hodně malých. Já jsem na jednom z nejmenších zborů asi v téhle církvi, v téhle zemi. A vy byste asi u jiný církve, nebo tak u katolíků by to nešlo, že jo? Tam by to nešlo. Nešlo a jako chtěla jste být v té evangelické, nebo šlo by to být ještě v jiný? No tak jako abyste byl v církvi organizovaný, tak to můžete být, jaký chcete, ale abych dělala farářku, to by šlo u nás, u husitů. Tam bych to neradil. No a já tak jako čas od času koukám se třeba na webové stránky, nebo čas od času si zajdu taky do nějakého jiného kostela zrovna než do toho našeho a mě je třeba strašně sympatická starokatolická církev v Čechách. Starokatolická. Moc sympatický. No. No a vy teda vedete bohoslužbu, máte kázání. Mm-hmm. O čem nejradši tak kážete? No, to se nedá říct, o čem nejradši, ale právě co ten týden tak jako přinese, právě jako v životě lidí, kteří jsou kolem mě nebo i v mém vlastním, tak z toho vždycky nějak jako zazní nějaký téma, který v tom kázání se potom projeví a já to mám tak, že většinou se mi to téma jakoby v hlavě spojí s nějakým biblickým příběhem. Jo? No a třeba, když jsou Vánoce, tak máte připravený nějaký vánoční? Ještě ne, teď letos. Ne, ale tak normálně, vždycky o Vánocích. Mm. No, tak to samozřejmě. A co říkáte, že se narodil Ježíšek? To úplně taky ne. Já to teď nedokážu, si přiznám si vzpomenout třeba, co jsem měla loni za kázání. Já si vzpomenu, co jsem... To už vůbec. To už vůbec. Jste tam na Vánoce? Jako? Řekla, bohoslužby nejsou peču. No tak to vůbec. Ale to já radši jako ty bohoslužby než to pečení, ale... Jo, a nestrádají děti doma? Ne, babičky pečou, no. Jo, babičky pečou? No. Jo. Ale... Děti se modlej, kdy přijde babička už. Já si pamatuju, co jsem kázala dneska. No a dneska třeba. Vím, ale dneska jste byla v Příbrami, že jo? No a v neděli taky vím, co budu kázat. A v neděli jste zase v Příbrami? Ne, to jsem u nás. To jste ve Hvozdnici. No. No ale třeba pro ty věznice musíte mít trošku upravený to kázání, ne? Třeba není dobrý... Ne, já to většinou dělám tak, že to třeba to, co mám v neděli u nás jako ve sboru, tak potom v pátek mám v té věznici, anebo opačně, to, co mám v pátek ve věznici, tak v neděli v kostele a docela se mi zdá, že to funguje. Jo. Já zase jako, no to je právě to, že když jako se káže, nebo se teda něco takového v kostele říká, tak já si právě myslím, že by to mělo být pro úplně každýho, kdo tam je, a jestli to je zrovna jako odsouzený člověk, nebo jestli to je nějaká babička, která tam přišla, takže bychom se do toho nějak všichni měli vejít a každý si z toho něco by měl podle mýho soudu jako odníst. A to si myslím, že není právě úplně snadné a to mě třeba na té práci baví, jako takhle to nějak zkoušet. A doma třeba napsat. S partnerem, když jako vy máte tendenci mu kázat něco, z čeho si myslíte, že by měl něco si odníst a on třeba vám zase káže svoje kázání, u kterého si myslí, že byste si měla z něj něco odníst, tak to jak to proběhne, když takový dva faráři se do sebe doma pustí s těma kázáníma? Ne, to jsem takovou situaci, se přiznám, že jsem nezažila. Nejdřív jeden a pak druhý? Ne, my máme jako každý svůj. No ne, ale že to může být problém i v rámci konverzace, že jo? Ne, to u nás tohleto problém nikdy nebyl, jo, kázání, ale u nás jako je problém jako třeba v pohledu jako na tu církev, jako organizaci, strukturu a tak, tak to byly jako i velký spory, no. No to věřím, no to je ta, jak to vést, jak to organizovat a tak. No ale jako v běžném životě, jako, že byste si k obědu každý dal jedno kázání tomu druhému? Ne. Já ti dám 15 minut, ty mě 15 minut. Já nevím, jestli se dva doktoři baví doma o tom, jak jako operovali, nebo jako zrovna, který, možná, že jo, ale ne, já nevím, já to takhle teda nemám, no. My jsme to takhle u nás. No a prosím vás, ale jak je to s živobytím, to určitě není nějak excelentně placený, farářka, jak tak odhaduju. Ne, úplně ne. Úplně ne, že? Ne. Pořád nás ještě platí stát část našeho platu a část platu toho malého už nám jako doplácejí teda lidi z církve takovým jako vnitřním systémem, ale já jsem teda přesvědčená o tom, že paradoxně bude ještě hůř, i když vlastně je na nás teď taková ta nálepka, jak budeme strašně bohatý. Ano, tak teď se to... To není úplně...
to tak jako není. Není. Obávám se, že to tak úplně nebude. Už jsme mnozí teda u nás v církvi, který si teda hledáme druhý zaměstnání, protože nějak trošku jako tušíme, že to úplně snadný nebude, protože se taky, že jo, bude to závislý na tom, kolik lidí v té farnosti máte. Jestli máte ve farnosti 10 lidí, no, tak vás prostě nezaplatí. A jestli jich tam máte jako 200, tak už to bude lepší. Taky záleží na tom, jestli jste na Hvozdnici, kde nemáte žádný ty majetky právě, nebo jestli jste v Praze, kde máte činžák a máte tam nájmy, tak není to tak úplně jednoduché, jak si lidi myslí. Nebo spíš než koukat po druhé profesi, je lepší koukat po jiné farnosti, ne? No to už vůbec není tak jednoduché. Já myslím, že kolem Hradu někde by to nemuselo být špatné. Jednak je to na kopci, je tam dobrý vzduch. To a právě chytit tam činžák, tak jednoduchý to... Nepotřebujete ani pak věřící už. No, nedělám po službě, jdi pryč. Takhle bych teda opravdu nechtěla, ne, to bych nechtěla takhle doplnout. Ne, ale tak ne. Vy jste závislá na tom, kolik vyberete v tom sboru, tak samozřejmě, když je malej, tak to by měli podporovat ty, co mají ten velký, ne? Jo, to je u nás v církvi, je to u nás tato myšlenka, snažíme se ji nějak prosadit. No teda to končí tím pambu zaplať, ne? Ještě to je nějak jako všecko v řešení, jak se říká. A on se neozývá, ne? No to on za nás nevyřeší, že jo, to si my řešíme sami tyhle ty věci právě, no. To je ta odpovědnost. No. No ale vy říkáte, že si hledáte teda druhý zaměstnání, nebo vyhlížíte? No já už ho mám. Jo. No v té věznici. Jo, to v té věznici. No a to jsou jako mnozí kolegové, kteří učí angličtinu, učí někde počítače. Protože když máte 4-5 dětí, některý kolegové jich mají taky 8, že jo, to je u nás právě, jak se ženíme, vdáváme, ještě u těch evangelíků, to je dost běžný, tak já co mám, je běžný u evangelíku? Že máte hodně dětí, když jste farář, takže musíte z toho malýho... Jako proč je to běžný, nebo? Já nevím, to je taková nějaká prostě... To je taková tradice? Taková tradice, no. Vy máte kolik dětí? 3. 3, to je malinko, ne? No je, oproti některým mým kolegům, pan farář Benešovi jich má 8. 8. No, to už je a potom, kdy on jako káže. Tak on už je má taky dospělý, tak... On si udělal svůj sbor v posledku. Čili ten je klidný. Ten nemusí schánět druhý zaměstnání. No, on ho... No. To ráno projde z pokoje do pokoje a zaplaťte si svýho faráře. Já jsem se teda s ním nebavila o jeho příjmech, ale vím, no, že vydává knížky, no, má takový malý vydavatelství. A vy říkáte, že to je taková tradice, hodně dětí, no tak je pravda, je to teda vlastně, teď až jsem si to uvědomil, ono to má svou logiku, ale proti tomu katolickému, kde se ani neženě a ještě celiba, neprovokuje se to nějak navzájem, třeba, že byste se potkala s katolickým farářem a teď na sebe tak hledíte? No, jakože by mi záviděl třeba. No. A nebo že by řekl, nemáte tam flek volnej pro mě, abych... Já bych přešel. Ne, tak takhle v téhle podobě jsem to nezažila. Spíš si tak jako říkáme, jako jaký má výhody to a ono. Ono. Ono taky jako někdy, jako žít sám, to taky není špatný. To no tak nemít to 8 dětí a pak jít do celibátu. No, tak prostě má to taky svoje výhody, zvlášť té práci farářské, protože jste pořád s lidma a pak, když přijdete domů a tam jsou ty můžete děti, se věnovat můžete těm, se věnovat té farnosti. Té farnosti, než to takhle se tam člověk někdy ani nedostane, když má asi 8 dětí. No, ale vy přitom pracujete... To je šampáňu, je lepší, to bublinku. Je, já vím, no, soustřeďte se teď na otázku, prosím. Vy pracujete jako, vy jste ředitel Evropské obchodní, ano. Evropský... Já jsem ředitel Evropské obchodní akademie, to je moje hlavní povolání. Přednáším na dvou fakultách vysokých škol a divadlo, moderování, dabing a tyhle věci mám jako koníčka, ale dělám to strašně, ale strašně rád. A jak jste se dostal třeba k tomu hraní, nebo tak to už jste se dostal dřív? No tak už dřív, no tak k dabingu jsem se dostal přes některé svoje kamarády. V poslední době jsem dělal s režisérem Jardou Sipalem, jsme dělali nějaký francouzský seriál. Předtím jsem dělal krásnou postavičku. No ale jak jste se k tomu vůbec dostal? Jakože vás to zajímalo, tak jste... Zajímalo mě to, jo, jak jsem se k tomu dostal? Ne, já jsem chtěl jít na Damu. Já chtěl jít na Damu. Tenkrát jsem si připadal, že musím určitě hrát divadlo, jako kluk jsem hrával strašně důležité role. Třeba 7. páže zleva drží koně, když přijíždí král a říká, buď zdrav, králi. Já jsem si připadal jako Cyrano z Bergeraku. A říkal jsem si, ne, já musím prostě dělat Damu, já musím dělat divadlo. Takže jsem se naučil monolog vévody z Romea a Julie, u smorný mírem schází chmurný den, samoslunce těžkou hlavu skrývá a tak dále, že jo. No a že půjdu na Damu. Ale moje matka
Petrášková, která mě velmi slušně vychovala, dala mi všechno, mi řekla, ne, ty nepůjdeš dělat divadlo, protože herci jsou samá lehká žena. No řekněte sám blbost, že jo? No. Ona věděla, o čem mluví, maminka. Ano, přesně tak, přesně tak. A já znám třeba, ale ono se o tom píše, že jo, když to já znám třeba spoustu účetních, o kterých se nepíše a jsou samá lehká děva. To vzpomeň, tak je. Když si vzpomeňte, rok 90, dělali jsme kurz účetnictví, že jo. Ano, no. Jste tam byl se mnou? No, nebyl jsem úplně s vámi, ale byl jsem blízko. Jo. No, takže. Vy jste si taky dělal kurz? Ano, já jsem si taky dělal kurz, my máme hodně podobného. Jo. Ano. Ježišmarja. Jste mě vyděsil. Já jsem mluvil o úplně jiných účetních, kteří jsou samá lehká děva. Ne, to jo, to jo, ale že máme hodně společného. Takže to, ale, no. Čili jste si taky také dělal, já myslím, že jsme se tam potkali dokonce. Aha, no, myslím, že jsme se dokonce potkali. Jo. Já mám dojem, že jo, určitě, no. Jenomže můj obdiv k vám mi nedovolil vás oslovit. Kdybyste řekl, já jsem Verik, tak já bych omdlel. Takže pěkně místo divadla jsem šel studovat ekonomii, postupně jsem udělal 3 fakulty, no ani jedna není umělecká, nicméně třeba baví mě hrozně dabing. Mm-hmm. Teď jsem dělal nádhernou postavičku, to bylo úplně bezvadné, protože do té jsem se úplně vložil. Mluvil jsem chlapečka, který měl králičky, chlupaťoučky, nádherný chlupaťoučky, sastička akorát. Jsem se do toho položil a jdu z Holešovic ze studia, že jo, k autu. A jak jsem šel k tomu autu, tak si říkám, bože, kde mám klíčky? A vedle jeden pán zamykal auto, ten překonal rekord Usaina Bolta, jak tam otač zmizel. A já jsem si v té chvíli řekl, ty jsi dobrý v té postavě, že? Jo, že mám. No ale jak na to reagovalo to okolí, když se vyvalilo tohle s Verichem? No tak když se vyvalilo tohle s Verichem, tak se můj život podstatně změnil. Jo. To říkám zcela upřímně, změnil, protože nejenom nějaké interview občas a tak dále, on to jde v takových vlnách. Vždycky, když je okurková sezóna, není o čem psát. Tak se vytáhne, Verich. Tajle, vůbec, ano, přesně tak, že jo, samozřejmě. Nebo naopak, když je vánoční sezóna, není o čem psát, že jo, tak teď jsem zjistil, že některé vánoční časopisy budou zkaženy tím, že jsem na první straně. Opravdu? Opravdu. Čili jdete nahoru, dá se říct. Já nevím, jestli je to nahoru. To je pravda. Vy to umíte posoudit. Nevím, tak uvidíme, v čem vyjdete. No, takže. Tady se samozřejmě nedá dělat žádná reklama, ale Hospodářské noviny to nebudou. To ale jsem si typoval. Respekt asi taky ne. Respekt taky ne, přesně tak. Bude něco barevnějšího. Tak, přesně tak, něco barevnějšího. Jo. Takže takhle jsem prostě no, ale to okolí bylo překvapený. To okolí bylo překvapený, reagovali na to příznivě někteří a méně příznivě. A okolí maminky, že jo, věděli to ty? Okolí maminky to bylo zajímavé, protože moje matka to svěřila v době, kdy jsem se ženil, tak to svěřila mému švagrovi. Ten to jediný věděl v době, kdy jsem já ještě netušil. Možná, že mu to řekla, kdyby se s ní něco stalo, abych to třeba do budoucna věděl.